přišel ponejprv na recital, tak hned chtěli, abych jako zpíval. Já říkám, to je těžký, co mám zpívat? Oni říkají, to je jedno, co umíte, třeba... Já říkám, to je přece nesmysl, takovýhle rozsah já nemám. Oni říkají, ne, a jaký pak máte rozsah? Já říkám, no tak rozsah, tak řekněme od C do C. Oni říkají, od C do C jenom oktávu. Já říkám, ne, to je moc, daleko méně. Oni říkají, od C do C oktáva je moc, tak to je potom leda prima. Já říkám, jo, tak je to prima, tak se do toho pustíme. Oni říkají, ovšem prima je rozsah jediného tónu. Tak říkám, tak mám rozsah jediného tónu, bože, nemůže být každý gigli. Oni říkají, ovšem, co s tím chcete dělat? Já říkám, nemějte péči, mám svůj repertoár. Tento tón, to je on. Tento tón, tento tón, to je on, je, tento tón.